upřímně řeknu, pro tři body, chtěli jsme tu bodovat. Soupeře jsem viděl dvakrát, hráli v Čížově, hráli v Táborsku, tak jsem se podíval, že jsem měl tak zmapováno. Samozřejmě trošku mě překvapil, že nastoupil střední útočník, teďkon jiný, měli to nějak postavený, ale nicméně prostě zápas jsme chtěli vyhrát, ale nepodali jsme, byl optimální výkon, s který jsme schopni a nejsem spokojen s výkonem ani těch hráčů. Tak, my jsme doma remizovali, ale to je materiálně odlišné utkání proti tomu, co jsme hráli ve středu proti Milevsku. Tam jsme to de facto ty body soupeři odevzdali. Dneska jsme podali podle mě výkon bojovný, který odpovídá tomu postavení, ve kterém se nacházíme. Rvali jsme se o každý balón, vytvořili jsme si šance a ten gol nepřišel. Ale takovýhle utkání těžko můžu hráčům vyčítat. Tady to prostě bylo odbojované a myslím si, že to je ten správný stupínek, od kterého se musíme odrazit do dalšího utkání. Tachově a samozřejmě dál. A udělali jsme nějaké změny v sestavě, které byly vynucené z části zraněním, části jakoby taktickým plánem a myslím si, že hráči, kteří nastoupili do tohle utkání, tak nám hodně pomohli.